Lvi mají před sebou rok plánování a úspěchu, pokud za ním trpělivě vyšlapou cestičku. Nebojte se jít dál a výš, než jste zvyklí, nebojte se za svými nápady a vizemi cestovat, což může mít podobu jak opravdových cest, tak cest vnitřních či vývojových osobnostních. Dá se říct, že úspěch na vás čeká někde, kde to není úplně za humny. A je jedno, jestli tedy potkáte lásku, za hranicemi někde u moře, nebo pracovně uspějete někde, kde jste to jenom z legrace zkusili, protože to vlastně nebylo nic moc pro vás a bylo to daleko od toho, co děláte. No takhle nějak to může vypadat. Oboje vás totiž poté nadchne. Jak ta láska od moře, tak ta práce tamhle úplně mimo obor třeba. To je jenom takový malý návod na úspěch, jenom pro malou představu. Důležité je ještě nebránit se změnám a uvolnit této energii novinek prostor tím, že zase něco necháte odejít, že sléknete starou kůži, že necháte na popelu minulosti vyklíčit semínka. A také prosím, nebojte se třeba využít něčeho, co leželo ladem. Tak ono už to doleželo. Doleželo to ladem a teď už je na tom zase ta plodná půda. Takže i to může být oblast, ve které můžete mít velký potenciál. Ale obecně je třeba minulost nějak pohřbít a nebát se plánovat s tím malým, čerstvým, zrozeným, které z toho popela vzchází. Takže nádhera. Mějte krásný rok.